Dobrý den, dneska máme neděli 8. je 14.32 a já mám konečně volno. Vrátila jsem se domů kolem 1 nebo 1:30 bych řekla. Dala jsem si oběd, trochu jsem si poklidila a chtěla jsem začít stříhat video, který jsem chtěla vydat dneska, akorát, že jsem si uvědomila, že video vytrvalo jenom 3 minuty. Což mi přijde trochu zbytečný, protože zase vlastně jsem nic nedělala kvůli tomu, že jsem pořád pracovala a tak. Ale mám dobrou zprávu. Teď, jak končí sezona prázdnin a tak dále, tak budu mít více volného času a budu znova mít nějaký normální život. Konečně. Takže se budu snažit natáčet. Zatím to prostě nevyšlo, bohužel. Chci taky udělat video o mém roce, prostě obecně, jenom prostě vzpomínkový video, ale nevím, kdy to stihnu, musím to začít. A jinak dneska přijela moje sestra Anička na hotel s holkama a já se půjdu za nimi podívat, nebo se oni půjdou podívat za mnou. No a pak uvidíme, co budeme dělat. Nicméně dneska budu nejspíš trochu více odpočívat. Zítra máme pondělí, jedu do Ženevy, protože mám v úterý zkušební nějaký prostě do školy nějaké oblečení a tak, takže musím zítra do Ženevy a mezi tím prostě uvidíme. Dobrý večer. 19.30 a já jsem se právě probudila. Stalo se to, co se mi stává často, je, že si lehnu do postele, protože jsem unavená a usnu. Teď to mám dobrý, protože mám volno a tak, ale mentálně je to složitý, protože mi přijde, že vlastně jenom pracuji, spím, pracuji, spím, pracuji, spím. Takže jsem vlastně nic jiného nedělala. Viděla jsem to na svoji ségru. Šli se sem podívat a tak. Ale krom toho jsem vlastně nic nedělala jiného. Teď si udělám něco k večeři. Musím trochu zapřemýšlet, moc se mi nechce nic extra vařit, protože jsem trochu líná, ale mám chuť na brokolici a na salát. Takže si určitě udělám brokolici i salát. A jinak, co se dám jako hlavní, tak uvidíme. A to je vše. Nejspíš potom budu volat s Adrianem, protože jsme si dlouho nepovídali a prostě jak jsem furt v práci večer a on normálně funguje, protože má normální víkendy a já ne, tak nemáme vždycky čas. No a jinak budu možná hrát na Nintendo, protože jsem vlastně od něj dostala k Vánocům. Jak on má, on si koupil nový Nintendo Switch a dal mi vlastně svoji, je to náš první, ale svoji Nintendo, já vůbec nevím, jak to mám jak to mám nazývat česky? Jako francouzsky je to Nintendo Switch a je to ten. Česky vůbec neumím. Nevím, jestli je to ten, ta, prostě to je jedno. Možná budu hrát Mario Kart nebo Mario Bros. Nebo Animal Crossing, protože mi koupil k tomu Animal Crossing a já jsem si k tomu dokoupila Mario Kart a Mario Bros. Protože to jsou prostě hry, které mám strašně ráda. A jinak se jdeme podívat teda na tu večeři. Dneska, když jsem byla na nákupu, tak jsem si koupila tyhle ty fake prostě maso zase, protože mi jako maso extra nechutná a nejím ho. Potom jsem si koupila nuggetky a takový lazeně. Mám tady zbytek salátu, veselou krávu, trochu síra, tady nějaký dezertík, tady mám vejce, tady mám gruyère a asi si udělám studenou večeři nebo polostudenou večeři, že si udělám jako tu teplou brokolici.
udělám si salát a pak si dám gruyère s toastem, protože ten gruyère je velký a musí se sníst. Jinak jsem si teda taky nakoupila kukuřici, ale to si dneska dávat nebudu. Dám si jenom vlastně tu okurku, salát, rajčata, mozzarellu, kterou tam mám, a tu brokolici, protože mám chuť na hodně zeleniny dneska, což není špatný vůbec. A jinak obecně mám jako hodně jídla, ale je to spíš jídlo, který vlastně je trvanlivý, a vždycky musím si dokupovat ty věci, které nejsou trvanlivé, a budu se snažit v příštích týdnech zpracovávat i ty trvanlivé věci, které mám. Protože tady jsem vlastně jenom na měsíc a nechci si do ženy vytáhat jako celou tašku plnou prostě nákupu. Buď to někomu dám, anebo to zpracuju mezi tím, protože je zbytečný furt někde přenášet jídlo a tak. Dobrý den, dneska máme pondělí a já se právě vrátila domů. Dala jsem na snídaní s Aničkou a teď se musím připravit, musím si vyprat, musím si umýt nádobí a tak dále a prostě se připravit na odvěst do Ženevy. A bych mohla potom, když se vrátím, tak si jenom uklidit věci čistý a nemusela jsem uklízet, tak jdeme na to. Tak jsem se chtěla vyprat, než odjedu, ale nemůžu, protože tam jim tu má věci. Takže mám smůlu, ale to nevadí, dám si, umiju si aspoň nádobí a to bude stačit. Trochu mě to štve, protože si vlastně sousedí vždycky nechávají věci jako takhle v pračce. A já pak si nemůžu vyprat, což je trochu otravný. Nicméně se budu snažit si vzít co nejvíc krabic, co mám tady venku. Protože v Sasve, aby se dalo recyklovat krabice, tak se musí koupit provázek, který stojí asi 60 franků. A to si mi fakt nechce, protože je to zbytečně drahý. Hlavně když tady jsem jen na měsíc. Takže se budu snažit dát všechno nějak do tašky, krabice do krabice a tak, a dát si to do auta a vzít si to prostě do Ženevy a dát to na sklad do Ženevy, protože prostě je pro mě levnější jako jet do Ženevy, když tam jedu, a vzít si odpadky a vyhodit je tam, než si prostě koupit provázek za 60 franků, což je škoda, ale bohužel to tak je. Tak budu muset na auta na dvakrát, protože těch krabicí fakt hodně. Vezmu si tyhle dvě a tuhle. A potom, jak pojedu, tak si vezmu ještě tohle a svůj normální batoh. Pak mi nezůstanou žádné velké krabice, jenom budu mít dvě krabice s botama, což nevadí, co možná použiju na buty. A teď jdu teda do auta, protože si musím zalepit novou dálniční známku a odnést si ty krabice. A je to, mám nalepeno na příští rok. Dobrý večer, máme 22.12, je středa a já jsem dneska ráno byla teda v té škole. Udělala jsem si zkoušky oblečení a zkoušky francouzštiny, angličtiny, matiky a obecního chování, bych řekla. A mám za 5,5 ze 6, což je dobrá známka. A potom jsem byla ve městě s kamarádkou, takže jsem to nenatáčela. A pak jsem teda řídila zpátky do Sasve, takže jsem to taky nenatáčela. Teď jsem se vrátila teda, už mám na sobě pyžamo, jdu do postele, nemám moc hlad, takže nic jíst jako nebudu, ale spíš se najím zítra ráno, než půjdu do práce.
A jdu do práce na 9, takže je to fajn. No a jdeme spinkat. Dobrou noc. Dobrý den, dneska mám středu, je 13:57, teď jsem se vrátila domů. Byla jsem na poště, vyzvedla jsem si jeden balíček, který není moc důležitý. Co mám v plánu teď je samozřejmě se najíst. Dám si lazaně, který jsem si koupila, nebo jsou to takové lazaně, které jsem nikdy neskoušela, tak si je neskouším. Normálně to dám do trouby a prostě počkám, až se mi to udělá. A potom musím udělat administrativu, chtěla bych se vyprat. Nevím, jestli to půjde, záleží, jestli je něco v pračce nebo ne. A jestli ne, tak si to tam dám, podívám se rovnou. A pak teda, jak jsem říkala, administrativu, musím zaplatit nějaký faktury, prostě nějaký nudný věci. No a jdeme zase napět do práce, takže tak. Dobrý ráno, dneska máme čtvrtek, je 12:04 a já jsem se rozhodla, že si dám takovou pozdější snídaní v posteli. Vypadám strašně, musím si umýt vlasy a budu dneska pečovat o sebe, protože jsem to dlouho nedělala kvůli tomu, že jsem neměla vůbec čas. Takže se najím a potom si dám sprchu. Udělám si masku a budu pečovat o svoji pleť. Potom půjdu na malý nákup a připravit si lyže na zítra, protože zítra půjdeme lyžovat. Na Vánoce jsem dostala z hotelu cestoviny, který vypadá jak slunček, tak si je dneska dám. Tak stříhala jsem, nebo aspoň jsem teda začala stříhat video, který doufám vyjde v neděli. A zapla jsem si tady světlo, bude to strašný na kameře, ale to je jedno, protože jsem se chvíli četla. A mimochodem jsem dostala první číslo časopisu, jak jsem říkala, že jsem k Vánocům dostala předplatné na časopis Run, český časopis. Tak jsem ho dostala a ještě jsem ho nezačala číst, ale musím si ho přečíst. Tak teď se musím teda vypravit, protože už máme 16:45 a já tak za hodinku musím do práce, takže se musím umýt a tak. Nakonec jsem na nákupu nebyla kvůli tomu, že jsem si vlastně četla a stříhala jsem to video. Uvědomila jsem si také, že jsem dneska trávila spoustu času na sociálních sítích a chtěla bych to nějak změnit. Třeba ne, že bych nechala jako ty média vedle, ale spíš, že bych se koukala víc na edukativní videa nebo tak, méně na TikToky. I když mě TikToky baví, tak je pravda, že někdy je to trochu moc. A koukat se teda spíš na důležitější věci, číst víc, prostě mnohem více instruktivních věcí, nevím, jestli se to říká česky, možná jo, možná ne. No a hlavně prostě být méně na tom telefoně obecně, ale spíš to s těma TikTokama, takže tak. Teď teda, jak jsem říkala, tak se jdu připravit a nesmím zapomenout si nabít kamery, ať je to tuhletu nebo GoPro, protože si ji konečně chci vzít zítra na lyže, pokud se to povede. No a já se jdu připravit. Dobrý den, dneska máme pátek 13. je 12:45 a já jsem se právě vrátila domů, byli jsme lyžovat a byli jsme taky na nákupu s kamarádkou, jen rychlý nákup, koupila jsem si zeleninu, koupila jsem si bramborky, protože jsem na ně měla chuť a koupila jsem si perlivou vodu a to je vše.
Teď teda mám volno až do 6, což je super, protože si musím trochu poklidit, musím si uklidit oblečení a tak dále, musím se najíst a chci si taky odpočinout, než půjdu do práce, vysprchovat se a tak. No a já se tady s váma asi rozloučím, ukončím vlog dneska, abych ho mohla dneska dostříhat nebo zítra, aby jsem ho mohla vydat v neděli. Dám vám sem nějaké fotky z lyžování, dám taky nějaké fotky na Instagram, no a my se uvidíme zítra už v novém blogu, tak se mějte hezky a uvidíme se příště. Ahoj! Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.